Zdravím vás, dámy a pánové, duchyce děti, umírající a novorozenci. Jmenuji se Hrubinátor a já vás vítám u dalšího videa z našeho kanálu Absint LP. A dneska jde o takový menší projekt, který jsme uskutečnili. Nazývá se Let's Hec a jak už asi poznáte, tak jde o hecování, které jsme vymysleli o jedné polední přestávce, kdy jsme si začali hecovat a napadlo nás, že bychom ty heci mohli natáčet. Je to samozřejmě taková kulkovina, ale vzniklo z toho velmi zajímavý video. Opravdu zajímavý video. A myslím si, že některé ty heci jsou tak krutý, že by to asi každý nezvládnul. Ale tak jako, to neznamená, že byste se nevyhecovali, jo? Ale prostě je to opravdu síla. Takže doufám, že se vám toto video bude líbit. A pokud se vám bude líbit, tak bych poprosil, kdybyste dali like a napsali do komentářů, jestli máme pokračovat nebo ne, protože opravdu máme hodně záběrů a budeme takhle postupně vydávat tyto videa. Jinak dneska je první díl na námět voda, takže takový vodní hecování. Jsou to tři heci a můžete napsat do komentářů, který hec byl asi nejkrutější. Ono má odčíslování, je to od jedničky do trojky, takže napište jedničku, dvojku, trojku, co si myslíte, že prostě je nejhorší a co se nám teda povedlo vymyslet. Tak jo, tak se mějte a užijte si video. Takže jo, takže já vás zdravím a teďka je tady taková sázka, tam vidíte Zlomysla a ještě s jedním kamarádem a oni se tady slíknou do půli těla a půjdou se opláchnout. Nevím, jestli se mi to povede, ale budeme je natáčet. Ano. Právě kolem prošel nějaký slon, jste mohli vidět. Moje máma, ty debile. Ano, čau, čau. Ale a zlu. Uvidíme. No, tak tady byla sázka, splnilo to, takže příště bude další. Tak se mějte a adios. Hi bitches, zdraví vás Zlomysl a vítám vás u dalšího trolu nebo nějakého hecu a tentokrát Hrubinátor bude do sprch se sprchovat a uvidíte jak. Zdravím vás, dámy a pánové, duchce, děti umírající a novorozenci. Vítám vás u třetího hecu. A teďka jsme vyhecovali tady kamaráda, který má prostě na něj zbyla řada. A přeplave Berounku je nějak, je opravdu příšerná zima. Tady si počkat. Tamhle můžete vidět, no nemůžete, ale ráno sněžilo. Je dneska 21. tak si to můžete zjistit, je úterý, takže byla opravdu zima. No. A jedeme, uvidíme, jestli to splní.
Zatím se převlíká. A převlíká se do plavek. Takový živý komentování. Převlíká se do plavek. Pečlivě. Bere si svoje žabky. A už je na to. Tak uvidíme. Tam už na něj koukají nějaký lidi. Co dělá. A uvidíme. Tamhle vidím nějakého pána, který na něho kouká. Když se můžeme podívat. Ano, koukají na něho lidi. A už jde na to, už jde na to. Jde do vody. Vypadá to, že mu že zatím postupuje. Ano. A uvidíme, jestli tam skočí. Nebo ne. Asi to je teda hodně studený, no. Oh, tak to ne. Tak to ne. On plave. On plave. Ano, tady můžete vidět Zlomysla, pozdrav. Tak máte z Vysma, haj byť. Ano, Zlomysl pozdravil. A no tak to ne, tohleto. Hezký. Tyvo, to musí být zima. Takhle to trošičku to oddálím. Sakra. Sakra, plaveš mi pod most. Plaveš mi pod most. Dobrý, už je vidět. Tyve, hezky! Pojď trošičku blíž, no dobrý, dobrý. Hezky! Hezky pěkně! Ano, tak můžete vidět, Saska neboli Troll Hec, nevím, jak si říkejte s tomu, jak chcete, je splněná, hecli jsme ho, dal to, jinak profesionálně plave závodní plavání, takže kdybyste nevěděli, jmenuje se David, ano. A čau, a u dalšího hecu, trollu a nějaký takovýhle crazy sásky, adios.